chytré lavičky, osvětlení, přechody nebo dobíjení pro elektrokola či elektromobily. 8 smart projektů z 5 městských částí dostalo od zastupitelstva hlavního města dotaci na realizaci. Jedná se o projekty v oblasti Smart Prague, které jsou plně v souladu s koncepcí Smart Prague. Bylo podáno celkem 15 žádostí o spolufinancování, z toho byly schváleny projekty celkem pro 5 městských částí, s tím, že ta celková částka spolufinancování je zhruba 17 milionů korun a dalších 17 milionů korun vlastně budou muset spolufinancovat ty jednotlivé městské části. Chytré neboli smart projekty se v příštím roce budou realizovat například v Praze 3 nebo v Praze 5. Podali jsme 3 projekty, obdrželi jsme peníze na chytré přechody, svítící by měly být umístěny především u škol, aby se děti cítily bezpečněji, na chytrý park a na monitorovací systém parkovacích míst. Ten největší projekt, který se týká obnovy parku na 14. říjnu a tady u Porheimky, měly by být osazeny chytrými lampami na bázi LED systému, kde bude napájení, můžete se napojit na informační systém, budete mít přístupy na Wi-Fi. Jedná se o takzvané ochytření cyklostezky pod Vítkovem, kde se budou instalovat lampy, které budou mít jak Wi-Fi signál, tak zároveň možnost dobíjení mobilů, ale zároveň i SOS tlačítko, tak aby v případě, že přesně třeba někdo, kdo běhá, tak kdyby se mu něco stalo, bude moci přivolat i hned pomoc. A to druhý se týká ochytření vlastně samostatného parku v rámci ohrady, kdyby měly být instalovány chytré lavičky, takže zase Wi-Fi stanice, dobíjecí stanice a stejně tak ty SOS tlačítka. Pozadu ale nezůstávají ani okrajové městské části, třeba jako je Šeberov. My jsme požádali o spolufinancování 2 akcí. Jedno je tady na náměstí v Šeberově, které se v současné době buduje. Tady by měl být elektrosloupek na dobíjení elektrovozů a potom budeme podobné náměstí stavět v Hrnčířích a tam bude jeden sloupek na elektrodobíjení vozů a zároveň jedna takzvaná chytrá lampa. Tato výzva pro městské části byla historicky jako první zaměřena na oblast Smart Cities a městská společnost operátor ICT počítá s pokračováním, tak aby se Praha v oblasti chytrých řešení, digitalizace a využívání moderních technologií přiblížila světovým metropolím. Lukáš Kubát, Televize Praha.